Nedovedu ti vyslovit svůj dík. Ty jsi mi dal vše? A já jsem tvým majetkem. Byla jsem noc a ty jsi z mě učinil slunce. Byla jsem prázdná a ty jsi mě vyplnil. A přeplnil. Z nejposlednější žebračky jsi mě učinil královnu. Ze slizovatého červíčka. Bojní! No, vždy ti to říkám. Jsi moje malá, pitomá svinka.